Tady máme pořád málo. Víc. Už nemám. Takže čau lidi, dneska se nakouknu na Doda na stream. Jestli vám to bude vadit. No. Jo, nemám kick. Mám mu udělat. Jdeme se kouknout na ten stream. Doufám, že se na mě koukne. Tak pak zapni na to. Na natáčení. Yes. Jak se dělá zavináč, kámo, takhle? Jak se dělá zavináč? Co to má pro za e-mail, ty jo? Že to je můj trash e-mail. Jak se dělá zavináč? Co teda Alt V? To nevíš? Já ho dělám jinak, já ho dělám přes numerickou klávesnici. Ne. Jo, to je tragický. Ten mám, kámo, na všechno, co mě nezajímá. Jo. Na TikToku nebo na YouTube můžete dorazit na kick.com, mít kód do je tam stream v lepší kvalitě, Full HD, bude, když tam dáte follow, blížíme se na 50 000 followerům, OK? K 50 000 followerům se blížíme. Tak! Jsi tam? Grinder! Kámo, bro tam má tohle blázna to na tom, no nic. Tak jo, už to můžu dát na to? Jo, ale tak nejdřív dáme intro, ne? Natočíme. Jo, jak chceš. Nejdřív natočíme intro, pak nějaký zápasy, to mi musíš poradit akorát jaký. Dal bych ty drafty, určitě ty jsou dobrý. OK. Tak uvidíme. Tak jo, tak pojď blíž. Jak blíž? Aby jsem byl hezký. Tady odložím balón. Prostě mít balón v každém videu, co? Ne, já se s ním... Já si potřebuji takový barberovi. Ty máš nějakýho barbera svýho? Jo. Dobře. Co je? Nic. Jsi mě chtěl ostříhat ty? Klidně. To by bylo video. Video padlo, tyjo. To bych chtěl kouknout, hoši. Dáme to otočili papričku? Můžem. Náš Rafálivý? To mě nevadí. Ne, nevydržím, kámo, jsem hotový z pálivýho. Fakt? Jo. Já taky, totálně. Točíš? Jo. Dobrý, tak jo. Jak tam běží ten Subfacer? Tak to je hotovo. To si dáme do toho videa potom. Dobrý. To tam bude vidět? Jo, bude. Já to vidím sám. Bude tam úplně skript? Jo, na internet. Počkej, co tady můžu přečíst? Než jak to přečtu já? Počkej, protože mám napsáno. Dneska jsem tady u Doda a zahrajeme si proti sobě 1v1 v Clash Royale. Dodo má